Nepřízeň počasí je nejspíš příčinou, proč klasik stáčí hlavu v tomhle směru. Touží si zřejmě dát žejdlík u Rainerů. Písecká první scéna. Česko sem vysílá své star. Ti, co už prošli televizí, většinou mají plný sál. Ulice známá slavnou branou a žádný panenky tu nekoukají za mnou. A nevolejí študenté, tak už se holky sakra proberté. Sliboval jsem ti kdysi, že pojedeme v exotické kraje. Pro modré z nebe, že zdolám Himaláje. S korábem, že pokoříme oceány. Pojď sem a podívej. Od všeho je kousek, na nebi od Putímský brány. Na opravdovém ostrově vítejte vzácní hosti a mluvte klidně česky. Hodujte do sytosti. Půjdem hrát golf, Sire? Nebo se zpátkem opijem? Na svrchovaném území tajné kolonie královské Anglie. Posílám vláhvi SOS. Jsem trosečník, co touží po spojení. Kleknul mi mobil. Kde jenom bloudíš? Lásko, chvátej. Není to k vydržení. Kde jsou mí dobří známí? Nedávno ještě tady byli. Vodník tu bánil na vrbě, na vodě tancovali víly. Mráz schoval vlny do ledu. Třpyt vloček lepí na hladinu. A ti mí dobří známí dovádí možná někde v Riu. Oblouk jak oblouk. Jeden z nich jede v elektřině, má něco s paní turbínou. A mostní všichni přecházíme. Přežila ku podivu rozmary bolševika. Novosvětská čtvrť, vždy nazývaná Amerika. Tohle je droga, co mě láká, dobíjí mě a dělá ze mě závisláka. Co dělat, lásko? Bojím se a nevím, jestli si dávky v množství větším nežli malém natvrdo neodsedím. Co je to za teplárnou? Večerní obloha nebo poselství od Boha? Soumrak šaman krade stíny, mávnutím proutku léčí splíny. Vykouzlí za humny nad rybníkem, mix Afriky s Karibikem. Obr si hodil kostkou, do průčelí ji klidně zasek. Vítá nás v novém století fabrika strýčka Fantomase. Na skále nad kanionem nestrácím nikdy víru, že zase přijde Vinetů a vykouříme spolu dýmku míru. Kolo řeky vládne klid a mír. Možná se jenom pletu.
kluci, co mají válčit na řece, dnes válčí nejspíš v internetu. Na kopci na Hradišti dějou se divy. V bijáku dávají svět z ptačí perspektivy. Tak už jsou tady. Přistáli někde na pěníku. Přivítá je pan starosta, anebo někdo z úředníků. Přiletí z Prahy, z vnitra, FBI pošle svoje lidi, přiletí Marder z Kalijová, aby už konečně je odhalili. Hoří má panenko. Podrobnosti přinesou večerní zprávy. PS. Ministr zdravotnictví varuje. Kouření škodí zdraví. Už neplníme 5letky. Hrdé závazky SSM a neděláme subotníky, nemilujeme rudou zem. Imperialisti všech zemí světa díky i za tenhle kousek Ameriky. Vladimíre Iljiči, měl by si vědět, za rudou pýchu dávno měl už někdo sedět. Vysněný přelud mé pomatené hlavy, když povinně se tady klaněla bronzovýmu Gottwaldovi. Rudá záře nad pískem? Super moment? Už balím kufry, no comment. Budou nás návidět budoucí generace? Budou se chlubit naším dílem nebo jen tiše zvracet? Torpéda světel mostu tak nebezpečně míří sem proti proudu k nám. Záchranné čluny spusťte na hladinu. Opusťte loď dříve než já, váš kapitán. Jdou svatí s křížem po mostě a nesou světu novinu od tutovýho zdroje. Písek se rozloučí s armádou v záři velkýho ohňostroje. Cože to udělá z kluka chlapa? Armáda. Tak je čas udělat jí pápá. U Bašuse, no tam je živo. Mají tam pivo jak tekutej křen. Tak vezmi tátu, mámu i milou. Tahle ta hospoda ti splní každej tvůj sen. Pospíchaje z hospody zkusil jsem i běžet. Náhle mě cesta bouchla do hlavy. Teď pozoruji v leže 4 věže. Tak tudy ke mně lítají můzy. Znají prý zkratku přes měsíc. Mají mě rády a vždy mi dají všeho jen polovice.